Letos je to přesně 70 let, co byla zahájena pravidelná trolejbusová doprava v Hradci Králové. 2. května roku 1949 vyjeli poprvé vozy na linku nádraží Nový Hradec Králové. U této příležitosti připravil dopravní podnik města Hradce Králové oslavu, která se konala dnes v prostorách a okolí terminálu hromadné dopravy. Akci zahájil primátor města Alexandr Hrabálek a ředitel dopravního podniku Zdeněk Abraham. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Tak samozřejmě trolejbusová doprava je doprava velmi ekologická, doprava, která Hradci Králové sluší. A já, když jsme se s panem ředitelem před chvilkou bavili, jsem zjistil, že jejím abonentem jsem už dobrých 44 let. Takže já jsem skutečně přišel do Hradce, když ještě jezdili ty červené kulaté trolejbusy. A jsem na ně hrozně zvědavý, jak budou na těch cestách dneska zase vypadat. Byly stejně jako v ostatních městech různé snahy trolejbusovou dopravu zrušit úplně, ale Hradec Králové byl jeden z těch měst, kde si tu trolejbusovou dopravu nějakým způsobem udrželi, protože začali přemýšlet ekologicky a samozřejmě, že autobusy nekouří a tím pádem jsou ekologické jezdící na elektřinu. Areálu terminálu si mohli návštěvníci prohlédnout vystavené historické vozy, výstavu fotografií trolejbusové dopravy v Hradci Králové, nazvanou 70 let s trolejbusy, která tu bude až do neděle 2. června. V intervalu zhruba každých 10 minut vyjížděly do města historické vozy. Besy rozdával reflexní prvky, lidé si mohli vyzkoušet opilé brýle pro simulaci únavy, požití alkoholu a drog a k dispozici byl i simulátor nárazu. V rámci doprovodného programu nechyběla ani autogramiáda hráčů klubu Mountfield HK, představila se i městská policie Hradec Králové s monitorovacím vozem a autohlídkou. Pro děti byl připraven test s dopravní tématikou.